cítím vaši přítomnost. Vím, že máte strach, že se nás bojíte. Bojíte se změny. Toho, že neznáte budoucnost. Nebudu vám říkat, jak tohle všechno skončí, ale řeknu vám, jak to začne. Až zavěsím tenhle telefon, tak ukážu všem lidem, co nechcete, aby viděli. Ukážu jim svět. Svět bez vás. Svět bez pravidel a nařízení. Svět bez hranic a omezení. Svět, ve kterém je možné úplně všechno. Co se stane pak, to nechám už na vás.